Firma WizKids vydává novou edici dice buildingu, a to Warriors, tentokrát ze světa Marvelu. Takže vás čeká ne nový svět, ale dokonce i nový formát. A to v tom, že si koupíte základní set, který stojí zhruba 350 korun, a potom už si dokupujete různý boostery. To znamená, že sice nevíte, co si koupíte, ale cena je přeci jenom příznivější. Vychází totiž na 30 korun. Takže pokud ten mechanismus nebo ten svět máte rádi, určitě si myslíme, že si to stojí za to, abyste si to vyzkoušeli. Firma Megacon, která je známá figurkovou hrou Mercs, v současné době spustila nejnovější kampaň na Kickstarteru, která právě financuje novinku ze světa Mercsu, a je to hra Mercs Recon. Bude to samostatně stojící, plně kooperativní hra, kdy se snažíte jako členové jedné korporace infiltrovat korporaci jinou a splnit tam nějaké cíle, tajné mise. Vypadá to moc krásně a my se na to hru už v současné době velmi těšíme, i když samozřejmě než se dostane k nám na ty herní stoly, tak to bude trvat ještě hodně dlouho. Nicméně s firmou Megacon se pojí ještě jedna taková novinka nebo takový zákulisní drb, který určitě stojí za zmínku. Ta firma totiž v současné době rozesílá svým fanouškům hru Myth, která byla právě zabackupována skrz Kickstarter v minulé době a v současné době se už právě dostává těm hráčům, kteří si přes Kickstarter zakoupili. Je to krásná kooperativní fantasy hra o procházení podzemím a vypadá nádherně. A co se nestalo? Díky takové malé softwarové chybě spousta hráčů dostala tu hru právě od firmy Megacon dvakrát. Prostě hold dostali ten základ ne jednou, ale hnedka dvojatě. A víte, co udělala firma Megacon? No, udělala nádhernou věc, poslala těm lidem dopis, ve kterém napsala, že máte dobrého kamaráda? Co si z něj udělat? Svého nejlepšího kamaráda. Prostě tu druhou kopii mu věnujte. My ji zpátky nechceme. Tohle nám přijde úžasný a myslíme si, že s podobným chováním bychom se možná mimo ten deskovkářský svět nesetkali. Takže my jsme moc rádi, že firmy v tom deskovkářském světě fungují přesně takhle. Zajímavou novinkou určitě je, že firma WizKids se spojila s firmou Wizards of the Coast a rozhodli se, že společně budou produkovat nové figurky a hry ze světa Dungeons and Dragons. Zároveň se nám zdá velmi zajímavé, že ve svých laboratořích pracují na vývoji nové hry, která by měla využívat stejný herní systém jako například hra X-Wing a nebo jako hra Attack Wing, kterou právě firma WizKids vydává. Tato hra by se měla zabývat soubojem draků na obloze a to se nám zdá velmi zajímavé. Warhammer Discourse je hra pro 2 až 4 hráče z krásného světa Warhammer. A první, co v této hře musíte udělat, je vybrat si svoje jednotky. Každá armáda se dělí na tzv. Regimenty. Standardní bitva se odehrává na 2 regimenty na každé straně, ale můžete hrát i menší bitvy, například na 1 regiment, a stejně tak můžete hrát velké epické záležitosti, například na 3 a více regimentů. Nicméně každému regimentu musí velet hrdina. Tady máme takového klasického zástupce z rodu elfů. Na něm si právě můžeme ukázat nějaké základní věci. V první řadě tam získáte informaci o tom, kolik bodů máte na stavbu armády. Tolik bodů můžete použít právě k sestavení daného regimentu. Hned vedle máte ikonu, z jakých jednotek si můžete vybírat. Každý hrdina totiž samozřejmě velí nějaké konkrétní skupině vojáků. V případě elfa to jsou samozřejmě jednotky elfí. Dále tady najdete ještě celou řadu dalších informací, které už jsou potom společné pro všechny ostatní možné disky, a proto si to můžeme tu chvíli hnedka rozebrat. Hnedka v tom levém horním rohu vidíte, o kolik se daná jednotka smí pohnout. V tomto případě Tyrion má pohyb 4. Vedle vidíte jeho sílu, což znamená 6, jeho obranu 5, jeho výdrž, což znamená 5 zásahů, které snese, než přijde o život, který má 1 navíc oproti standardním diskům, které nemají hodnotu uvedenou, ale to neznamená, že by neměli životy žádné, oni mají 1 v základu.
Poslední informací, která vás bude v tuto chvíli zajímat, je, kolik karet si můžete k hrdinovi vzít. Karty hrají ve hře Disc Wars nemalou roli. Umožňují vám totiž dávat rozkazy daným jednotkám. Každý hrdina v tuto chvíli disponuje 2 příkazovými kartami, takže za každého hrdinu si můžete vzít 2. Karty mají vždycky nějakou hodnotu, které vám určují, kolik disků smíte na bitevním poli aktivovat. Mají nějakou speciální schopnost, která říká, že si můžete něco vylepšit, něco udělat, něco nějak zahrát. A mají informaci o iniciativě. To je vždycky tady to slovo, které je uvedeno vlevo. Takový ukázkový regiment, například vedený tady přítomným Tyrionem, by mohl vypadat tedy například takto. 1 drak, přidáme 1 jednoduchou milici, přidáme nějaké ty podpůrné odstřelovací jednotky a samozřejmě nebude chybět ani čaroděj. A k tomu, jak už jsme řekli, přidáme 2 karty. V tomhle případě jsme zvolili kartu klasickou akční a samozřejmě kartu specifickou pro elfy, která nám dává opravdu krásné výhody do boje. A to už se ocitáme na bitevním poli. Jeden z hráčů hraje za řád a zvolil si regiment elfů a k tomu ho doplnil lidmi. Vidíte, že má k dispozici celkem 4 karty příkazů. Hráč, který hraje na té druhé straně, na té temné a krvelačné, si zvolil démony a k tomu 2 karty a potom si zvolil zelené kůže a zase 2 karty. Strany jsou tedy jasně dány a můžeme přikročit k sestavení bojiště a stanovení podmínek boje. Ještě je potřeba určit iniciativu. To se udělá jednoduše tak, že každý hráč hodí kostkou a ten, který má nejvyšší číslo, získává žeton prvního hráče. K hodu kostkou se ještě přičtou případně body, které zbyly danému hráči při stavbě armády. Díky tomu i ten, který si postavil armádu za méně bodů, alespoň získá nějakou další výhodu v tom, že bude případně prvním hráčem. Žeton prvního hráče, respektive žeton iniciativy, se dále ve hře nemění a zůstává danému hráči trvale. Každá bitva je trošičku jiná. A to je zapříčiněno tím, že se na začátku líznou 2 karty a ty mají nějakou podmínku bitvy. Hráč, který je poslední, který nezískal iniciativu, vybere jednu z nich a druhou zahodí. Tato karta se stane hlavní kartou, která determinuje podmínky dané bitvy. Ze stejného balíčku karet je rozdána každému hráči ještě 1 karta navíc. Na této kartě, kterou si hráč ponechá skrytě, má napsáno, za co vlastně získává vítězné body, respektive jak vlastně danou bitvu může vyhrát. Samozřejmě se bude počítat i to, pokud by svého soupeře kompletně smetl z bitevního pole, ale pokud se mu to nepodaří, je potřeba splnit cíl uvedený na jeho tajné kartě. Hráči si také náhodně vylosují a potom mezi sebou rozeberou karty, které určují zóny, ve kterých se jejich jednotky objeví na bitevním poli a následně také musí určit různé terény, které v jejich bitvě budou hrát roli. Hra Disc Wars se hraje na sérii kol. Každé kolo začíná tím, že si každý hráč vybere jednu z dostupných karet, které má na ruce a tajně ji umístí do herní plochy. Následně se všechny karty otočí a pomocí klíčových slov se zjistí, který hráč má vlastně iniciativu. Pokud by se sešly 2 stejná slova, získává iniciativu hráč, který má žeton prvního hráče. Následně může ten daný hráč aktivovat tolik disků, kolik je uvedeno v levém horním rohu karty a může samozřejmě využít speciální schopnost, která je uvedena ve spodní části dané karty. Potom, co aktivuje všechny své disky pomocí této karty, hraje druhý hráč. Pokud se rozhodnete aktivovat jednotku, máte v zásadě jenom 2 možnosti, co s ní dělat. A to buď se s ní pohnete, nebo s ní zaútočíte. Jen omezené množství jednotek má více možností. My si ukážeme pro začátek pohyb.
Pohyb funguje tak, že diskem jednoduše překlápím. Můžu s ním překlopit tolikrát, kolikrát mám pohyb. Třeba tento drak má pohyb 4. Nicméně nám stačí jenom pohyb 2, aby jsme napadli tuto zelenou kůži. Potom, co jsme někoho napadli, takzvaně zapinovali cizí disk, náš pohyb končí a musíme na ten disk umístit žeton, že tento disk již byl aktivován v tomto daném kole. Pokud je disk překrytý jiným diskem, takzvaně, jak jsme řekli, zapinovaný, nelze ho aktivovat i v případě, že na něm ještě není aktivační token. Druhou základní možností, co s danou jednotkou můžete při aktivaci dělat, je střelecký útok. Útok na blízko, který by samozřejmě vás hnedka napadl, je možný až potom, co se všechny jednotky aktivují. Teprve potom se budou řešit všechny jednotky, které jsou společně v zápasu. Nicméně pojďme si ukázat ten útok střelecký. Střelecký útok je řešen kostkami. Tady bychom si to mohli ukázat na této střelecké jednotce, která může zaútočit zde na přítomné vlčí jezdce. Musí si změřit přiloženým pravítkem, jestli na ně dostřelí, protože střílí na vzdálenost médium. Pokud mají volnou střelbu a vidí na danou jednotku, hodí tolika kostkama, kolik je uvedeno v jejich schopnosti, takže tady jsou 3 černé kostičky. A samozřejmě je vyhodnotí každou zvlášť podle toho, co na nich padlo. Křížek znamená, že se neděje nic. Klasická lebka znamená, že to způsobí tolik zranění, kolik je uvedeno u dané schopnosti. Prasklá lebka dává ještě navíc další věci, protože je to kritický útok. Dále tady máme speciální symbol, který může zase odemknout nějaké vlastnosti a schopnosti. A máme tady šipku, to je obávaná záležitost, protože šipka znamená, že ten útok ve své podstatě zasáhl někoho jiného a musíme to přehodit a daný útok přiřadit jednotce, která je nejblíže té, na kterou jsme cílili. Každý souboj na blízko je ve své podstatě jenom porovnání symbolů, které jsou uvedeny v horní části disku. Tam v černém poli je zaznamenán útok a v bílém poli je uvedená hodnota, která se používá pro útok z obrany. Celý ten souboj řešíme vždycky od disku, který je na vrchu. V tomto případě například tento hrdina útočí na milici, a to konkrétně silou 7. Milice má svou odolnost 5, což znamená, že bude zabita. Zpátky útočí silou 4, což znamená, že dá jenom 4 zranění, ale na to, aby velkého bubáka zabila, rozhodně nemá. Poté, co se všechny postavy aktivovaly a vyřešil se veškerý souboj na blízko, čeká vás malý úklid. Ze všech vašich jednotek odstraníte žetony aktivací, aby mohli dané kolo opět bojovat. Dále se také odstraní všechna zranění, která nedokázali danou postavu zabít. Pokud se hráči nepodaří eliminovat soupeře z herního plánu, hra končí po 5 kolech. V takovém případě hráči odhalí své karty s podmínkami vítězství, sečtou si vítězné body a hráč s nejvíce vítěznými body hru vyhrává. Hází se například tímhle. Až! To je hustý. Warhammer Disc Wars to u mě má strašně jednoduchý, protože já už od svého dospívání miluju Warhammer. Je to ve finále jedna i z prvních her, který já jsem hrál. Sice jsem v té době neuměl moc dobře anglicky, takže s mým bratrem jsme si museli vymyslet vlastní pravidla, ale prostě ten vztah k tomu světu mám. A Warhammer Disc Wars je unikátní ještě v celé řadě dalších věcí. Já tu hru mám rád, protože mi dává ten pocit velké a ohromné fantasy bitvy, aniž bych musel sbírat spoustu figurek, barvit je, vyrábět terény a prostě dělat všechny ty věci, které k tomu figurkovému wargamingu patří. Tady já jsem toho oproštěn, ale přitom mám vynikající herní zážitek a ta hra funguje, a to je velmi zajímavý, i ve více hráčích. Nemusíte ji hrát jenom ve 2, ale my jsme zkoušeli hrát ve 3, ve 4 a ta hra bez problémů funguje. Takže Warhammer Disc Wars za mě všechny palce nahoru, na rukách i na nohách, tu hru moc doporučuji vaší pozornosti.
Tak teď tady souboje, jeňal. No to nevím. No to jo, přám +1. No, jenže já jsem Swift, víš. Takže útočí první. Útočím první, takže já ti to nakouřím za 4, což mi stačí, takže je po tobě. Nemůžu říct, mám +1, ne? Takže mám 5-5. Takže máš 4. No to ale dává +1, takže mám 4. Ano, máš +1. Takže tam mám ještě +1 a bude to 5. Ne, ty máš bude tam 3. 5. Bude tam 5. 3 +1 je 4. Že tam je 5. Nevyfixku. Discourse je hra o malých kulatých věcech a to já moc rád. Ale já vezmu na svý bedra jednu věc a to je totiž počet jednotek v této základní hře. Jich totiž máte přes 60. A různě mezi sebou můžete míchat, protože se přeci jenom jedná o 4 armády. A to je velmi fajn, jenže má to svůj háček a to ten, že těch informací, které vy musíte udržet v hlavě, je přehršel. Takže když to začínáte hrát, hrajete proti nějakému nepříteli, musíte si opravdu pamatovat, co jeho jednotky dělají, ale zároveň co i vaše. A toho textu tam není zas tak málo a často se stane, že za začátku uděláte zásadní chyby, že naběhnete na jednotku, která vás smete, protože si nevšimnete, že drobným písmem je tam přeci jenom napsáno, že útočí první. Ale když se to všechno naučíte, tak věřím, že dostanete pořádnou dávku zábavy, kterou můžete různě kombinovat. Ať si už se jedná přeci jenom o základní set. Viděl to svět? Jo, viděl. Chápu, že u téhle hry můžeš mít deprese. Tak, teď hraje Jonula. Kam jdeš? Já jsem obál. Ty zmetku kam zdrháš. Ty, to snad není možný. Tak, Jonula jde, jo? To snad nemyslíš Tak. vážně. Do draka. Kanónem. To jako odcházíš, Jo, nenechám jo? zabít. Kanónem. Do draka. Mrtvé. Myslím si, že největší síla Discourse je právě v jejich základním principu. A to v tom, že jednotky jsou kulaté a jejich pohyb je jednoduše jejich překlápěním. To, kam svoji jednotku dokoulíte, je velmi důležité a pokud se vám podaří zakončit svůj pohyb na jednotce protivníka, tak ho tím zablokujete a zároveň ho napadnete. Jednotky se můžou překrývat i několikanásobně, což znamená, že vy můžete zablokovat něčí disk a zároveň ten disk, který blokuje, může být zablokován dalším diskem. Není to vůbec jednoduché promyslet a na strategické a taktické myšlení je to rozhodně velmi zajímavé. Za mě je tohle vymazlená superhra. Máme za sebou dalších 14 dní, které jsme věnovali hraním hrám. A vy jste hráli víc než já, protože já jsem se obul do jedné těžké taktické zážitosti a vy jste si užívali větší atmosféru v tom American Trashi. Určitě. No, my jsme hráli Eldritch Horror, že jo, což je taková v současné době takový stavební kámen toho American Trashi. Ale nevyhráli. A vyhráli. Vyhráli. Poprvé v naší historii jsme vyhráli Eldritch Horror. Hráli jsme proti Šupniguratovi, černé koze z lesů. To je super, tak vždycky polkne své stoupence a z druhé strany vyvrhne je zmutované trošku do kos. To by se ti mohlo líbit, to je takové romantické. Všechno. A normálně jsme to vyhráli, ale bylo to teda, musím se přiznat, bylo to jako tip-top, jako normálně jsme to měli úplně našponovaný a úplně na konci to nakonec vyšlo teda, že jsme toho dali. A slavnostně, ale pak jsme teda říkali, bylo to lehký, jako úplně pohoda, jako má žádný jako vůbec pohoda. Je pravda, že první část hry nám jako velmi padaly kostky, takže jakoby jsme si až říkali, to snad není možný, my to snad dáme, no. Na konci jsme to v posledním kole opravdu jako zvládli, ale jo, bylo to super. Ale musím říct, že teda už jsem docela silně cítil, jakože potřebuju rozšíření pro Eldritch Horror. Silně cítil. Že už se mi fakt ty karty opakovaly a už jsem je znal, už jsem to jako líznul a už jsem věděl, co to je a už mě to nebavilo to číst. Že už fakt potřebuju to rozšíření. Už aby jako FFG dovalili. Jako. Jsi takový rozmazlenec trošku. Já jsem vždycky. To já jsem vždycky. No a co ty jsi hrál teda tak velkého? Já jsem se hrabal v takým, myslím, bokáž, taková jako křoví, jako, je to v Normandii, protože jsem hrál ASL-ko. Což je nejsložitější taktická. Tak, a je to nejsložitější taktická záležitost. To je pravda. A já jsem vlastně teďka byl přizvaný k testování nového modulu, který se vlastně chystá. Vlastně on to testuje můj kamarád.
a tak mě tomu přiznal a musím říct, že teda dostal jsem na frak. Tak, za koho jsi hrál? Já jsem hrál za Němce a měl jsem za úkol udržet kopec, takový jeden. No, protože oni vlastně spojenci na ně tlačili při tom vylodění, že jo. Ale problém samozřejmě byl v tom, že to byly strašně slabý jednotky, protože v Normandii to bylo nic moc jako špatný, jsem na tom celkově. A oni měli ještě bazuku. Takže proti bazuce je to těžký, no. Ale napadlo mě, že se schovám v baráku, když vybouchl, tak jsem běžel do křoví, když vybouchlo, tak jsem běžel už pryč. Ale je teda fakt, že jsou historické záznamy, že křoví proti bazuce nepomáhá. On nepomáhá ani barák. On vždycky vykouk z toho houští, prd a já jsem šel domů, no. Takže jsem nevyhrál, ale užil jsem si to. A jak se ti líbil nový modul pro ASL? Je strašně složitý terén, jako enormně těžký na plánování, protože tam jsou ty bokáže, to jsou ohromný jakoby ploty živý a oni jsou ještě udělaný tak, že do půlky jsou z kamene. Takže když tam chceš najet tankem, tak on si může zablokovat, nebo se může cokoliv stát, takže nejde to, že bys jako jel a nic neřešil. A právě, že se hodně hraje na to, jestli seš u toho křoví, jestli za něj vidíš, jo, já jsem minomet, ten netrefil nikdy nic, jako jo. A oni ještě amíci házeli kouřový granáty, takže jsem neviděl už vůbec nic, jenom tu raketu, co vždycky mířila na mě. Ne? A jako celkově se mi to hodně líbilo, ale musím říct, že je opravdu těžký na plánování. A KSL ta je vyšší dívčí. Na odlehčení příště můžeš zkusit stolní curling, ten jsme se dali po Eldritchi a to je bomba, ale curling je jediný sport, který miluju na zimních olympiádách. Nejvíc, jako to je můj top prostě. Já mám přednost letním, mně se líbí plážový volejbal, když holky čekají na přihrávku. Jo, ale řekl jsi to dobře, holky, jo, třeba taky koukám na dívčí curling, takže. Jo, ale to je taková bejkárna, to vydalo Albi. A to je, že si opravdu člověk udělá metr a něco dlouhou, že jo, tu dráhu. Ale máš tam tu dráhu, máš tam ty kameny a ve 2 týmech normálně hraješ a posíláš kameny na terč a můžeš houbičkou tam leštit cestu. Že máš tu houbičku. Je to opravdu jako odpočinkovka pěkná. I si u toho člověk zacvičí, že jo, furt se motáš kolem toho stolu jako a házíš. Je to dovednostní hra, jak já mám rád třeba i takový ty šprtací hry, takový ty šprtací autíčka, tak mi tohle jako fakt bavilo, je to strašně jednoduchý. Je to sranda, je to fakt prostě. Ale ono se není čemu divit, protože na Pragofestu to vlastně vytáhli na stánku a od té doby se toho nikdo nehnul, to furt všichni tam šoupali, hodně to lidi využívali. No, tak je to zábava, jako není to nic převratného, jako určitě jako, když bych to srovnal třeba jakoby rozsahem těch strategických možností třeba s tím tvým ASLkem, tak bych řekl, že to není až tak, nejde to tolik do hloubky, ale ASLko je jinde. Jo, ale zábava to furt je super. Jako má na to nášláp, ale stolní curling je fajn. No a my jsme ještě teda testovali, no. My jsme se do toho opřeli, ty si teda testovali s náma, jo, takže se to taky pustili a testovali jsme novou karetní hru a ta se jmenuje Cesty za zlatem, ještě to má podtitul Temný prales a údolí velještěrů. Fantasy karetní hra, je to vlastně původní česká tvorba, je to od Honzy Bílýho. A ilustrace prováděl Petr Bauer. Tak, to si možná pamatujete, možná ne, ten dělal ilustrace ke starým třeba Stephen King, co vydávali u Mustangu. Ne, ten dělal třeba. Já právě proto to bylo strašně nostalgický, protože já knihy mám doma. Pro mě jsou právě ty ilustrace takový jako dost neobvyklý, ale na druhou stranu se na to dá docela rychle zvyknout a tak jako to sjednotí tu hru. A ty karty jsou moc hezky zpracovaný, hezký materiál. Tak ono, kdyby se ti stejskalo po tom vizuálním stylu Petra Bauera, tak doporučuji třeba karetní hru Wastelands. To je jako podobně jako haluzní a jako některé ty karty byly taky tak jako správně jako mimo. Musím říct, že některé karty jsou tak odporný, že jsem je jako nechtěla ani držet v ruce, jo. Nějaký capart tam, to je takový divný, ten je takový. Já teda musím tomu říct jednu věc, že když už děláte karetní hru, tak opravdu dbejte na zlatý pravidla ve stylu minimum textu, opravdu se snažte, aby ten hráč, i ten nový hráč, který do toho vlastně má přijít, aby byl co nejméně zatížený tím textem a všeho, využívejte keywording, klíčové slova, zároveň symboly, ta symbolika tam je taky velice důležitá, přitom by mnohdy stačilo jenom nahradit jeden symbol dlouhou větou a frčí to výborně. Takže to je to, co já bych v té hře vytknul, že vlastně člověk si táhne kartu, čeká ho opravdu tučný text a říká si, tak teď se mi to zrovna dávat nechce a musíš, protože jinak vlastně nepokračuješ dál ve hře. A jednu věc, teda to si lípnu, musím, že nechápu, proč ty hrdinové
když jdou do dobrodružství, musí hodit jedničku. Když se přesouvají mezi lokacemi, že musíš hodit kostkou jako... a teprve, když ti padne jedna, že se smíš přesunout. Jo, proč jako to je občas dost těžké. To v tom království třeba mají holky, nebo jsou nějakým baru, nebo jako z jakého důvodu oni nechtějí vyrazit. Ta kostka je tam obecně taková trošku haluzní, no, protože jediný rozhodnutí, který tam můžeš udělat, za tebe udělá kostka. Tak to za tebe ještě dělá kostka, no. Je fakt, že v té hře strašně moc chybí nějaký velký hráčský rozhodnutí, jo? Že bys prostě držel takhle na ruce ty karty a teď prostě dumal, co teda budeš dělat, ty si jako děláš tohle nebo tamhle, to tady není, tady prostě lízneš kartu, přečteš, vyhodnotíš, někam ji dáš, hraje další hráč a takhle furt, vlastně ta hra hraje tebe, že jo? Ty nehráš hru, ale hra hraje tebe, což málo kdy je hodnocený pozitivně. Extrémně náhodná hra prostě. Ale přitom tam je spousta jakoby krásných mechanik, který je v podstatě škoda, jakoby v tomhletom širším kontextu. Mně se tam třeba strašně líbilo, tam je jedna lokalita. Temný prales. A můžete tam nalíst zlato, který je na stromě. A vy tu kartu otočíte a z druhé strany je ten strom. A on je rozdělený, jak je vysoký a vy musíte vzít postavu a teďka opravdu jako líst potom stromě nahoru pro to zlato a pak zase líst dolů, abyste si to zlato odnesli. To mě přišlo kouzelný, to mě jako by bavilo. Samozřejmě každý ten šprošel je podmíněný hodu kostkou a když nepodhodíš to číslo, který tam je, tak nepopolezeš. No. To už je takový ten širší kontext. Takže prostě můžeš líst nahoru celou hru a zase dolů, takže... Já myslím, že všeobecně můžeme říct jednu takovou zásadní věc. Jako autoři, který zvažujete, že chcete vydat svoji vlastní hru a bojíte se, že vám to někdo ukradne, prosím vás lidi, nebojte se, vůbec se toho nebojte, pošlete to těm hráčům zkušeným, pošlete to komunitě, která tomu rozumí a mnohdy vám pomůže neskonale tu hru posunout do diametrálních jakoby rozměrů. A dokonce i setkání autorů, který dělá Český svaz. Ne, Česká deskoherní společnost. Česká společnost, kdy vlastně přijdete a můžete ty hry vyzkoušet s autorama jiných her, oni vám řeknou svý výtky a věřím tomu, že to dáte hodně dokupy. Oni Checkboard Games ty dělají vlastně celý víkend jako srazy mladých autorů deskových her, kdy oni se sejdou v nějakým DDMku a tam prostě od pátku do neděle, do odpoledne prostě se testujou hry a tím pádem se to prostě vyladí do podoby, aby opravdu to bylo fajn. Tady těch některých jako takových těch věcí, které bohužel strašně ukazují, že ta hra byla designovaná prostě v nějakým užším okruhu lidí, kteří prostě jsou blízký třeba tomu autorovi, tak to pak zamrzí, protože kdyby se opravdu poradil s tou širší odbornou veřejností, tak by to daleko víc bylo vychytané. Přitom ta práce tam je tam ilustrace, texty, vyladění, pravidla. Ale já si myslím, že Honza tomu dal jako, co se týče jeho energie a jeho, tak strašně moc, protože ta hra je jakoby jiná. Třeba karty, jak jsou udělané, jaký mají design a tohle, to je super, takže ten člověk tomu věří a dál do toho strašně moc a o to víc je škoda, že některé ty věci prostě nejsou úplně dotažené tak, jak by mohly. A ta hra by zasloužila víc péče. No. Ale to nevadí. Rozhodně budeme fandit a pravděpodobně se setkáme i s Cesty za zlatem 2 a uvidíme, jestli se ta hra někam posune a co jakoby bude. My se posuneme taky, protože my pokračujeme směle dále. X-Wing je hra pro 2 hráče z prostředí hvězdných válek. Každý hráč hraje za jednu stranu, jeden za rebely a druhý za impérium. Herní doba se pohybuje zhruba od 30 minut do hodiny. V základním setu nalezneme jeden X-Wing a 2 TIE Fightery. Poté, co si hráči vyberou světlou nebo temnou stranu síly, přiřadí ke svým lodím ještě piloty a vybavení. V základním setu můžeme najímat piloty do limitu 31 bodů a přiřazovat k nim i vybavení. Mějte ale na paměti, že velké epické bitvy se hrají do limitu 100 bodů. Pojďme se nyní podívat na kartu pilota trochu podrobněji. Na kartě nalezneme jeho jméno a typ lodě, kterou může řídit, a zároveň úroveň jeho dovedností. Poté tu máme sílu útoku, obranu, počet životů a množství štítů. Každý pilot má nějakou speciální vlastnost, nalezneme tu akce, které může využívat a jeho dovednosti nebo vybavení. Ke každému pilotovi přísluší ještě totožná destička, kterou umístíte pod základnu lodi, abyste věděli během bitvy, kterou loď váš pilot vlastně řídí. V
Hru je možné hrát jako jednoduchý deathmatch, anebo se můžete vydat na misi podle jednoho ze 3 scénářů, který naleznete v základních pravidlech. Hráči si umístí svoje lodě na okraj hrací plochy a hra může začít. První fází je ve hře plánování pohybu. Ten si naplánujete pomocí manévrovacího disku, který poté umístíte do blízkosti lodi na hrací pole. Každý disk přísluší ke konkrétnímu typu lodi. Nalezneme na něm také rychlost a směr pohybu. Rychlost je udána číslem a směr šipkou. Ta může mít také různé barvy. Červená šipka značí velmi náročný manévr a naopak zelená šipka velmi jednoduchý manévr. Potom, co oba dva hráči naplánují svoje manévry, můžeme přistoupit k samotnému pohybu. Jednotlivé lodě se hýbou v pořadí, které určuje úroveň dovedností pilota. Nejnižším číslem počínaje a nejvyšším číslem konče. Hráč odhalí svůj manévrovací disk a k lodi přiloží příslušnou dráhu letu. Lodí přeletí na její druhý konec a tam pohyb zakončí. Nyní má hráč možnost využít jednu z akcí, které má uvedené na své kartě. Může to být například soustředění, které hráči umožní přehodit kostky během útoku nebo obrany. Potom to může být velmi defenzivní efekt uhýbání, který eliminuje jeden zásah v případě, že na hráče někdo zaútočí. A nebo to můžou být manévry, jako je například barrel roll, který umožní hráči se svou lodí ještě následně pohybovat. Při pohybu můžete prolétat skrz jiné stroje a také skrz překážky například typu asteroid, ale počítejte s tím, že vám to nepřidá nic dobrého. Nyní přichází na řadu samotný souboj. Ten se vyhodnocuje také podle úrovně dovedností pilota. Nejprve útočí lodě, které mají nejvyšší úroveň dovednosti a jako poslední ty s nejnižší hodnotou. Pro vyhlášení útoku musíte splnit několik podmínek. Loď, na kterou útočíte, musí být ve vašem palebném úhlu a loď musíte mít na dostřel. Síla útoku na kartě pilota odpovídá počtu útočných kostek. Když vám na kostce padne prázdné pole, znamená to, že jste minuli. Hvězdička znamená zásah, hvězdička s terčíkem znamená kritický zásah a pokud vám padne oko, můžete si ho přeměnit na zásah, pokud byl váš pilot soustředěný. Loď, která se brání, hodí také odpovídajícím počtem kostek na obranu. Pokud se vám podaří hodit uhybný manévr, odečtete si jeden zásah, který vám byl způsoben. Pokud vám padne oko a jste soustředěný, můžete tento výsledek změnit také na úhybný manévr. V tomhle případě výsledku souboje jeden zásah eliminujeme úhybným manévrem, ale napadená loď utrpí jeden zásah a jeden kritický zásah. V takovém případě si lízne 2 karty z balíčku zásahů a za jeden kritický zásah kartu otočí a vyhodnotí. Pokud pilot obdrží tolik zásahů, jako je jeho hodnota životů, jeho loď je zničena. Když se vám podaří eliminovat vašeho protihráče z hracího pole, jste vítězem hry. Pokud hrajete nějaký scénář, podmínky vítězství naleznete v daném scénáři. V pravidlech píšou, že když to hraješ s životní partnerkou a zvítězíš, tak jí musíš dát 20 na holou tím měřítkem. Hezky, no tohle. No, a když zvítězí ona, tak musí celý to měřítko zmizet. Jasně. Aha. Zajímavé. X-Wing je ve všech směrech zábavná vesmírná střílečka. Máte tu velmi jednoduchá pravidla a v podstatě vám jenom stačí, když si naplánujete svoji základní strategii a pak už jenom čekáte, jestli vám vaše manévry vyjdou nebo ne. Souboj je řešen kostkami, což se mi velmi líbí, protože je to rychlé, prostě jenom hodíte a zjistíte, jak souboj dopadl a nemusíte nikde nic počítat.
Takže jestliže máte rádi Hvězdné války a máte trochu nabitější šrajtofly, určitě jděte do toho. A nebo skončí přímo před meteoritem. A udělám tohle totiž. Wow, ty bláho. To bylo nečekaný, co? No. Impozantní výkon. X-Wing. Svět mečů, laserů, vesmíru. A tohle to všechno na vás dýchá tou atmosférou, protože přeci jenom znáte ty filmy, znáte to všechno, to podhoubí kolem a vy si teda opravdu užíváte tu atmosféru, která na vás přiští úplně ze každé strany. Nádherný modely, nádherné karty, kostky, které jsou taky samozřejmě krásně vytuněný, terény a to všechno vám dává pocit, že opravdu jste v tom centru toho dění, toho příběhu. Za to je neskutečný dík, protože atmosféra je přeci jenom to, proč tohle tu hru zrovna já volím. Ale já osobně moc nemusím vlastně nadhánět, lovit, různě nadbíhat těm nepřátelům a docílit toho, že je vyhlaním z mapy. Takže v tomhle jsem si toho až tolik neužil, i přesto, že ta hra mě celkově bavila. Jen mě bavila o maličko míň, než bych si třeba přál. No ale to bys měl být víc tady, že jo? Je to tam posouváš. Ne, tak jsem začal, ale to v notách. Už jsem ho posunul Nešahej zpátky, na já to to. vysvětluju. No podívej, ty... No tak my tady hrajeme na milimetry a vy s tím takhle hejbáte, jo? Tak to ani teda náhodou. Teda tobě ta vítězství teda stouplo do hlavy, dvakrát hraje Discord. Já jsem taková vždycky, neremcej a hraj. Star Wars X-Wing, to je záležitost, do které se mi z začátku moc nechtělo. Ale když jsem se byl na tu hru podívat, říkal jsem, fajn, zkusíme to. Dostali jsme to na ten náš recenzenský stůl a pak to začalo. Začal jsem tomu propadat a s každou další hrou jsem prostě cítil, že tohle je super. Ono je to totiž taková krystalická zábava, ono to není zas tak sofistikovaný. Souboje jsou čistě kostkový, vy si prostě jenom naplánujete, kam poletíte a prostě to zkusíte a dáte to. A je to zábava. Díky těm namalovaným, úžasným modelům je to nádherně atmosférický a prostě to ve vás funguje. Vy vidíte ten vesmír, vidíte ty lasery, vidíte ty výbuchy, vidíte ty protonové torpéda, prostě všechno to tam je a to prostě vás baví, protože to těší to malé dítě, který v sobě nosíte a kvůli tomu malému dítěti hrajete ty deskové hry a tohle je přesně ta věc, která by u vás určitě měla být. Co na této hře oceňuju velmi, tak je to, že jsou ty strany nevyrovnaný, nebo ne nevyrovnaný, oni jsou vyrovnaný, ale oni mají jiné schopnosti a to velmi diametrálně. To se mně moc líbí, že prostě, když hrajete za ty X-Wingy, tak jsou to prostě takový ty, který nejsou moc ohebný, který prostě tak někam letějí, ale mají štíty a jsou to takový tanky a proti nim prostě lítají ty TIE Fightři, který prostě musí být hodně hybný, musí kličkovat, musí prostě kolem nich kroužit, aby je rozstříleli. Takže máte velmi rozdílné strategie, jestli hrajete za ty nebo za ty a to mě prostě baví. Baví mě to objevovat, baví mě za to hrát a celá ta hra je prostě... Máme za sebou kompletní zhodnocení X-Wingů, Star Wars a Warhammer Disc Wars. Slyšeli jsme vaše i moje názory. Já se takhle třeba jenom zeptám úplně mimo, který z těch světů je vám bližší? Máte vztah větší třeba k Hvězdným válkám, anebo teda k tomu klasickému fantasy Warhammer? No já mám rozhodně teda Hvězdným válkám, protože jsem je viděl všechny. Vždycky člověk na to kouká, když třeba něco zastřihuješ žetonky nebo tak. Ale Discourse nebo jako Warhammer jsem nikdy pořádně nečet, takže pro mě tematickým bylo víc Star Wars. A Kačenko? Mně je sympatický oboje, ale mám radši určitě fantasy nebo svět Warhammer. Já teda musím říct, že Star Wars jsem nikdy moc nemusel, což je u mě divný, protože já jsem vypořádal různá setkání Star Warsácký a takhle, ale ten svět mi nikdy jako nějak k srdci nepřirost, vždycky přišel takový trošku jako divnej. Ale Warhammer ten jsem měl rád, jako jsem přečetl spoustu těch knih a hrál jsem klasický Warhammer 40 000, ten hraju doteď. Takže prostě je to moje srdcovka, já jsem byl docela rád. To je ono, že jo, pokud jsi dostal do kontaktu s Warhammerem a znáš ten svět a kdo co je a proč to tak je, tak najednou si hraje jinak, že jo. Zatímco tady, když znáš ty filmy, tak přesně víš, že to Lucas Skywalker chce sestřelit. Takže myslíš si třeba, že obecně
Myslíš si obecně, že třeba znalost tématu je pro tyhle ty hry důležitá? Jo, myslím, že určitě. Jo? Jste si taky toho názoru, že je to důležitý? Nemyslím si, že by to bylo nějak extrémně klíčový v tom, abyste si tu hru užili úplně naprosto naplno, aniž byste o tom tématu něco věděli. Jo. Takže asi je to přidaná hodnota, ale... Samozřejmě. Tak já mám rád, když vím, že tam ten Luke Skywalker sedí a že se snaží a za ním ten R2D2 cedliká, jako jo, mě to baví víc, o to mám větší představivost. To je pravda, no. A těším se, až tam bude Darth Vader a tam funě do toho mikrofonu. Je pravda, že je velkou výhodou, když člověk jakoby ty témata trochu víc zná, protože se ještě víc vžije do té atmosféry. Takže jo, to je to jednoduchý. Když ti řeknu, že tamhle máš nějakého chaosáka, lorda, něčeho, tak mě to nic neříká. Řekneš Luke Skywalker a hned vím. To je pravda, no, to je pravda. Jo, nemám s tím žádný problém. A zeptám se ještě na jednu věc, jak jste vůbec byli potěšeni, nebo jak jste vnímali ten nápad, že si uděláme takovýhle souboj, prostě Star Wars X-Wing a Warhammer Disc Wars. Přišlo vám to jako, že jsou to třeba dvě hry, které by stály za to porovnávat? Já si myslím, že první reakce byla, jo, to bude boží, hele, to bude... Ale nevěděli jsme, do čeho jdeme. Já jsem se na to velmi těšila a myslela jsem si, že ty hry si budou jakoby hodně podobný a musím říct, že jsem byla dost překvapená, že jak velký rozdíly mezi nimi jsou. Jo, v skutečnosti zase až tak podobný nejsou. Až zase tak podobný nejsou, přesně tak. Tak my jsme měli jednoduchý měřítko, že obě dvě jsou taktický, sběratelský, od stejné firmy, to je docela lákavý. Relativně za stejný peníze a teďka co vlastně dostanete, že? U nás čeká závěrečný rozstřel, v rámci kterého po vás budu chtít, a budu to chtít samozřejmě i po sobě, aby jsme vybrali jednu. To myslím, že teda to jsem hodně zvědavý, protože naprosto nekompromisně. Z těch dvou her musíte vybrat jednu, která je podle vás lepší. Zůjdu do toho. Máme-li za sebe říct konečně Ortel, jestli X-Wing nebo Disc Wars, a zvolím Disc Wars, protože v základním balení naleznu přesně takovou tu ohromnou dávku té všemožnosti, co ta hra nabízí oproti X-Wingám. Tam mám 3 modely a podvědomě už samozřejmě při té koupi cítíte, že to nebude stačit. Kdežto Disc Wars už v tom základním setu přes těch 60 jednotek vám dávají přeberné množství a zas takovou potřebu koupit si nové rozšíření až tolik nemáte. A v tomhletom pohledu u mě zvítězili opravdu Disc Wars. No, musím si vybrat, co mám s váma dělat. Je to těžký, protože z mýho úhlu pohledu můžete mít ty hry doma klidně obě. Protože jak Warhammer Disc Wars, tak X-Wing jsou prostě super záležitosti a dokonce obě dvě poskytují trošičku jiný ten herní zážitek, takže pokud holdujete těmto typům her, můžete si klidně pořídit obě dvě a jo, fajn, bude vás to stát asi pár peněz, ale prostě ty hry si užijete a já myslím, že klidně můžete mít obě dvě. Nicméně pravidla byla dána, já je musím respektovat, takže si musím vybrat jenom jednu z těch dvou her. X-Wing. Je to tak, přátelé, X-Wing u mě vede a vede u mě z toho důvodu, že ta jeho hratelnost je prostě krystaličtější, je čistější, atmosféričtější a prostě je to pro mě větší zábava hrát. Disc Wars je super, ale občas se musím přiznat, že jsem u toho zažíval i nějaké chvilky frustrace, kdy třeba mě ty moje úmysly nevycházely tolik, jak bych si přál, soupeř mě válcoval, už jsem cítil, že prostě to nemůžu zvrátit, že s tím nemůžu nic dělat a ten pocit mi nebyl úplně příjemný. X-Wing oproti tomu, prostě i když mi to nevychází, i když mi kostky nepřejou, tak je mi to víceméně jedno, protože vím, že pak mi ty kostky třeba přát budou, já to zvrátím, já třeba ještě vyhraju a prostě ta hra je jednodušší, přímočařejší a z mýho úhlu pohledu o něco lépe funguje. A ta atmosféra, ta je neuvěřitelná, takže X-Wing je můj vítěz. Dlouho jsem váhala. Je pravda, že X-Wing je velmi zábavná a silně atmosférická hra, ale já dávám přednost taktickému plánování, takže za mě jednoznačně Disc Wars.
Děkujeme vám za pozornost. Hrajte, hrajte, hrajte a za 14 dní. Ahoj. Čau. Čau. Pro příští recenzi už je rozhodnuto. Vybrali jste hru Level 7 Omega Protocol, na kterou se moc těšíme. Na další recenzi můžete volit mezi Navajo Wars anebo hrou Freedom. Budeme se moc těšit, co vyberete. Hlasovat můžete na našich webových stránkách www.deskofobie.cz. Oceňuji, že ty modely jsou už namalovaný. A hezky. Mě akorát mrzí, že se Káča nepřevlíkla za Leju. Zlatý bikiny by ti slušel? Tam se ty vlasy hlavně. Ty už máš skoro podobný, jako no. Jsem To chtěla, zatočit. ale to je jedno. Ty bys mohla být princezna Leia a jeník by mohl být Jabba the Hutt. Proč mi nikdy nebylo něco lepšího? Třeba. Třeba... R2D2. Kakati. V podstatě, to jsem chtěla říct na začátku a pak jsem to zopakovala a to jsem neměla, takže to řeknu nejdřív a pak řeknu tamto a pak řeknu tamto poslední a pak to...